Řekl bych, že v podstatě i vlastně nejenom pro náš národ, protože Václav patří k rytířům svatého grálu. A svatý grál to je zdroj všeho poznání. Řád, ten řád královský, on má v duchovních sférách svoji vlastní hierarchii, která je spojená se sluncem. A v něm, v tom řádu, té hierarchii je takzvaně parsifalský stupeň, který je přístupný všem, jež k němu dospěli, nebo mají nějaký způsob zasvěcení ještě z dávného. A z toho důvodu vlastně to mystérium, o kterém dneska budeme hovořit, přesahuje i naše hranice. Není to jenom proto, že třeba v Anglii mají nějakou písničku a někde se odkazují taky na Václava, ale je to z hlediska toho hierarchického principu, který jsem se teď pokusil nastínit. A proto dnes, přátelé, dnes si povíme opravdu něco o grálských mystériích. Samozřejmě do nich nemůžeme proniknout úplně, ale je to zase jakýsi střípek do mozaiky, která nám potom někdy dá ten ucelený obraz toho samotného grálu, o které jsem řekl, že je zdroje veškerého poznání. Takže toliko asi k tomu úvodu. Zase bych se rád mezi vás posadil a vrhli bychom se společně na ten výklad. No, a ten výklad, já se vám přiznám, zase trošku člověk změní tom toho hlasu, že já vlastně úplně tak nevím, co všechno z těch poznámek bude řečeno, jelikož já si na to vždycky stěžuju, že jich mám moc a pak to musím nějak krátit, ale dneska teda si radši ani stěžovat nebudu, protože je to extrémně. A je to z toho důvodu, že ta záležitost z hlediska pozemského, z hlediska vlastně kosmického, je nesmírně zlobavá a složitá. Já se budu z toho snažit vyňat to, co si myslím, že většina z vás tak trochu zná, aby jsme se měli čeho chytit. A to, co mě nějakým způsobem bylo umožněno, abych tam provádal. A nějak to jako v nějaké si syntéze spojit. Malinko bych začal už osobní zkušeností, jelikož mě jsem už tak nějak před lety, já bych vlastně mohl položit takovou společnou otázku. Jak každý z nás si tu otázku té smrti Václavovi vykládá, že jo? Protože všichni víme, že zde máme už jakýsi školský popis, historický, a já nemůžu říct, že bych se třeba tímto narodil od něčeho jiného, někdy zabýval úplně detailně, ale právě už před lety jsem tak nějak vnitřně měl jakési, nechci říct přesvědčení, ale ani podezření, ale takové jakési vnuknutí, že Boleslav Václava nezabil. A nejenom, že ho nezabil, ale že se ani nepodílel právě na té smrti. Protože, jak předbíhám trošku, co tam bude dál, všichni historikové i kronikáři, i legendy z části popisují jeho účast
se domníval, že tam neměla tu účast, tak to je to, co mě do poslední chvíle nějak vyklalo. Svým způsobem jsem byl i třeba ze začátku ovlivněn, než jsem měl tu možnost se s tím detailně nějak obeznámit, protože mě tehdy trochu ovlivnil názor pana Zdeňka Mojmíra Pospíšila, což byl, už nežije, ale byl to antroposof z Olomouce. Vy jste tady někteří z Olomouce. Můj příbuzný to byl. Dokonce příbuzný tady, protože vidíte. Protrané známy. Jo, a on tehdy, on mě ovlivnil z toho důvodu, že to se týká tady Zdeňka byla, že on byl celkem mistr v uchopení, aspoň teda tak jak z toho začátku já jsem to vnímal, otázky sociální trojčlenosti. Já jsem sledoval nějaký jeho fórum a to, co potom bylo okolo, to neřeším, ale to, jak on odpovídal na ty otázky, jak byl hbitý, jak to měl jako celkově, to bylo docela brilantní. A on používal skladku ZMP, napsal vlastně Zdeňku nějakou knihu, že jo, o té sociální trojčlenosti, tu já teda úplně do detailu neznám, ale to fórum tehdy, to jsem sledoval, že jsem fakt považoval za celkem za svěcence. Vlastně i paní Gerta, která jsem jezdila z Olomouce, už teda taky není mezi náma, na tomto světě fyzické, tak ho považovala za vlastně nejvyššího skoro za svěcence. V současné době, jako u nás teda, myslím. Tedy on měl názor, se vrátím k Václavovi, o té sociální trojčlenosti, že teda také se domníval, že Boleslav není jako jeho vrahem a že v tom mají takzvaně lidově řečeno prsty slavní mluvci. To mě zarazilo. A protože teď je to ovlivnění, kdy člověk sám může být jako ovlivněn svým vlastním, teď myslím toho pana Pospíšila, ale s nějakým svou vlastní činností, že když jsem se podíval na to datum, kdy byli vyvražděni Slavníkovci, tak přátelé, to asi nemyslí to úplně všichni, ale je to stejný den jako dneska. Bylo to 28.9. Teď přesně to datum, myslím si, že nějakých 60 let, to dokonce vycházelo na desetiletí, že to bylo po smrti Václava. Takže tou jednoduchou úvahou numerologickou mně přišlo, že to mohla být nějaká pomsta. Že zkrátka Přemyslovci v duchu toho, že by Slavníkovci zavraždili Václava, tak, nebo mě byli nějak v tom komplotu, tak, že by to tak mohlo být. Takže jsem tak nějak to chvilku v sobě měl, že jo. Nicméně, dneska vám vysvětlím, že to tak není, je to dokonce úplně naopak. Jako. Ale další věc, abych na to nezapomněl, to je taková zajímavost, že nejen Slavníkovci, přátelé, ale ve stejný den jako dnes, a ve stejný ten a den, kdy byl podle historiků zavražděn Václav, tak vyvraždili i Vršovce. 28.9. bylo některé prameny udávají 27., ale to bych jako spíš se uznával 28., ani už ten jeden den tam nebo jsem byl. Tak prakticky teda ve stejném období se to stalo i u Vršovců. Takže už tady pokulhává ta teorie, protože by si člověk zase mohl říct, taky ti Vršovci v tom třeba měl byli nebo ne, nakonec mohli. Ale ani jedna z těch věcí jako není faktem. Já to de facto říkám proto, že to je na jednu stranu jakási zajímavost jenom, jakási numerologická, ale když je něco potřetí, když máme Václava 28.9. Slavníkovce a i Vršovce, tak to už jako náhoda patrně nebude. A co z toho plyne? Je to základní jakýsi trimon, že v tom tkví určitá karma toho národa. A to jsme jenom u tady zatím těchto tří jako záležitostí. A že bychom se měli teda tím zaobírat, jak se na to kdo jako dívá a jestli to může mít nějaké hlubší souvislosti. My se k tomu patrně vrátíme tady v těch složitých poznámkách, až k tomu dojdu. Ale abych doplnil tu svou úvahu, tak předběhnu zase ty poznámky, pak to třeba jenom se tím nebudu zaobírat. Ale u těch Slavníkovců to bylo tak, že oni ne, že by byli jako protivníkem Václavovi, ale oni naopak ochraňovali jeho odkaz.
schovávali prostě nějaký fragmenty praporisma a tak dál. A když na ně přemyslovci táhli, aspoň teď se pořád bavíme o historickém výkladu, protože budeme zde v tím vyprávění vždycky se snažit rozlišovat, co říkají historici, co je legendisti a kde je nějaký ten průsečík. Takže aby to nevypadalo, že já něco řeknu a že vlastně to můj názor, abyste mě rozuměli. Ten můj názor vyplyne až třeba po nějaké hodině tady toho povídání. Ale chci říct, že je teda historicky nějakým způsobem zaznamenáno, že když oni na ně táhli na ty Slavníkovce, tak je tam dokonce určitý výrok, který byl zapsán, že jim bylo řečeno, když vy jste za Václava jako těm Slavníkovcům, tak my jako Přemyslovci jsme Boleslavovi. A v duchu toho to spustili. Tedy je to jakýsi nepřímý důkaz nebo něco, co potvrzuje tu teorii, že to s těmi Slavníkovci tak jako nebylo žhavý, že já jsem se fakt úplně v tom mladí, když to řeknu takhle, jako spletl. Že mě ovlivnil opravdu ten výborný zasvěcenec do sociální trojčlenosti, ten pan Pospíšil, že v tomto případě i on byl asi teda k těmu zemi lehká, byl vedle jako v té úvaze. A když jsem potom postupoval dál, tak právě díky, předbíhám teď do nedávné doby, u situaci, tak tady Petr Kopejska mě upozornil na jednu věc, a to mnozí z vás byli na přednášce o Jovance z Arku. Tak on tehdy mě řekl o nějaké Emilii Bednářové, že jo Petře, říkám to správně, bylo to po přednášce, že ona se právě, a to ještě jsme nebyli u Václava, až potom jsme byli ve zájmu nějakých debatách a úvahách, ale že ona se právě zaobírala a vyjádřila, ta Emilie Bednářová, k Jovance z Arku, jako celkově. A mě zajímalo teda, kdo to byl, ta Bednářová, a Petr mě teda řekl, že paní Emilie Bednářová byla v podstatě reinkarnovaný šovec, která přišla na tento svět z jednoho důvodu. A to z toho, aby očistila vlastně ty vašovce v té naší historii. Protože nejen Slavníkovci, ale vašovci ještě víc, když to projdete zhruba, to, co říkají naši historikové, a to, co i vyplývá teda z kronik starých, tak měli ve všem mrzky a ve všem špatný v podstatě. Vždycky za něčím stáli, za nějakým komplotem, prostě domluvou něco. Takže ta materialistická historie je líčí jako darebáky non ultra. A právě ta Emilie Bednářová, což teda jsem si zjistil až potom, tak aby jsme řekli, kdo to je, ona už zemřela, myslím, že to bylo v roce 88, nepletuji se, to poznám, 1998 zemřela. A tak ona byla nesmírně inteligentní a se čtila, znala mnoha jazyků, podílala se na překladech všeho možného. V podstatě to byla historička také, tedy nejedná se o někoho vytaženýho za límec někde z lidů, který si něco představil, ale ona měla nejenom, tady z toho potom vyplyne vhledy, ale i historickou, právě nějaké historické povědomí. To je nesmírně důležité, proto já jsem to okamžitě nevzal na lehkou váhu. A začalo mě teda zajímat, co ona, jak se vyjádřila, protože ona napsala, jak se to Petře jmenovalo, tyto série těch spisů. Mystéria země české. Tak, Mystéria země české, můžete si to dohledat, je to těžko, já to teda nemám, ale Petr, protože měl má kouzelný počítač a našel tam i věci, které se mu ztratily nakonec, tak mě to zaslal a většinu těch věcí, neříkám, že úplně všechny, ale toho, co se týká dnešní přednášky, jsem přečetl o ní, co ona řekla. A potom i na jedné přednášce pana Radomila Hradila, protože jsem věděl, že Radomil Hradil napsal tuto knihu, jmenuje se to Mysterium českých dějin. A ani on by to tušil, tak já jsem si tu knihu na jeho přednášce zakoupil. Pak, když jsme se bavili po přednášce, tak jsem mu to říkal, že jsem si teda tu knihu zakoupil, že se na to chci podívat, protože budu mít tu přednášku Václavskou.
A že de facto mě zajímá i ta otázka, nebo musím řekla, jsem nevěděl tedy, že on to zná. Právě to, že vím od Petra Kopejsky, od té Emilie Bednářové, a on se usmál a řekl mě, no, však vlastně v té knize on se na ní mnoha pohledech odkazuje. Takže pokud si tu knihu koupíte někdy, já ji vřele doporučuju, je to takový sumář těch událostí celkových, tak se to tam dočtete, který mě to, i když už jsem to třeba četl i od ní samotné, tak mě to doplnilo výborným způsobem tu syntézu, to prolínání s těma ostatníma událostma historickýma od historiků i legendistů a kronikářů. Takže potud, asi v té knize, možná si ještě z ní pak něco málo poukážeme, který Radomil Hradil, se to pro něho byl jakýsi jeden ze základů toho poznání. Jenomže, když se vrátím k té Emilii a právě té Roncesvalu, tak pro Emilii Bednářovou Johanka z Arku byla vyloženě starověrkyně, nikoliv křesťanka. Ona se vyjadřuje k ní tam v tom smyslu, samozřejmě můžete mě třeba pochopit a vnímat každý jinak, ale jak jsem to pojal já, tak ona uznává samozřejmě křesťanský prop jako nový, který přichází v té době, to ona není vůbec proti jako křesťanství, to ne. Nicméně, aspoň pocitově mě to tak vyplynulo, a nejenom pocitově, ale je to tam černý na bílým, že ona ty starověrce, zejména Vršovce, má za vzor naprosté čestnosti a morálky a všeho, co s tím je spojené. A tyto dvě věci, protože něco málo už o té naší historii jsem tak nějak věděl, že někdy trošku přitrášená nebo ne. A vůči té Johance Svarku, tak to mě nesedělo zkrátka. Víme, teď nebudu znovu opakovat velmi dlouhou přednášku o Johance, může si to někdo z vás nebo kdo to pak bude slyšet i tento záznam pustit zpětně. Ale Rudolf Steiner říká, že Johanka dobře, sice na začátku to zjevení, co měla, tak on považoval, že to ze začátku bylo tak, že ona viděla vlastně určité, chci říct postavy, ale něco, co se týkalo duchovních hierarchií, ať už jakéhokoliv řádu, jestli prostě duchu formy nebo někoho, že to třeba z začátku úplně nemuseli být křesťanský jako křesťanští nějací svatí a tak dále. Ale i sám Rudolf Steiner potom ve finále říká, že měla teda přímý zření jako Michaelský těch světic a toho křesťanství. Takže to není tak, nejenom z mýho pohledu, ale hlavně teda z úhlu pohledu Rudolfa Steinera, že by ona byla jako čistá starověrkyně. V podstatě, kdyby to tak bylo, tak úplně všechno, co o ní bylo kdy napsáno a zapsáno, by byl podvrh. A to se nedomnívám. Nehledě na to, že musíme si vzít jeden základní předpoklad před sebe, který by nám měl listat vlastně každý den, než se vůbec něčím takovým začneme zaobírat. Že Rudolf Steiner naopak říká, že pokud by vlastně nepřišlo do té doby křesťanství, tak by veškerá ta stará víra nakonec směřovala k černé magii. Kdyby z té staré víry, ještě z té čisté, ke které se dostaneme, a ta samozřejmě existovala, už od Keltů, tak by z ní nic nezbylo, pouze černá magie. Tedy nemůžu tu, tak jak to udělala, nebo jak to tam zhruba měla ta Emilie Bednářová, vyzdvihnout ty starověrce až natolik, že byli jako kdyby byli ještě dál a v podstatě byli upozadění a podvedení a všechno se sfalšovalo. To si nemyslím, já vám dám takový příklad, jenom jeden za všechny, nebudem tady rozebírat úplně vše, ale podívejme se na něco, co všichni známe. Máme zde třeba, teď už i když dneska už to není, ale křesťanství je známý tím, že zde máme nějakou formu zpovědi. Ta existovala už u starověrců. A jaký je rozdíl? Dneska každý člověk ví, že svým způsobem
I toto křesťanství upadlo a je v dekadenci, protože někdo se jde vyspovídat, jo, dřív zase nějaká jiná forma, se platili nějaké desátky nebo něco, nebo prostě odpustky, teda pardon. Víme z toho kostela ven vyspovídanej nebo s nějakýma odpustkama, a my zase děláme jako, že jo, myslím, že to je vyřešený a funguje tak, jak by neměl. To znamená, pokud je ta zpověď upřímná, má nějaký význam, zůstane to mezi tím svědomím toho člověka a tím zpovědníkem, tak je to v pořádku. To se neděje jenom v církvi, ale to se děje i mezi náma, že jo, máme nějaký přátelé, s kterými si můžeme říct třeba víc než někde veřejně a tak dál. Takže tento institut je tlak. Ale když to srovnáme s tím, jak to bylo u starověců, tak tam to zní úplně šíleně jako pro mě, že oni vzali nějaké zvíře, ať už kozla nebo kohouta, vrana, něco, to byl přeneseně ten zpovědník, přeneseně říkám, na něho duchovně naházeli všechny svoje viny. Jo, to byl obřad, to byla slavnost, který tak jako každý, co měl, tak byl viník jako ten kozel, na něho to všechno hodili prostě. Teď u toho dělali ještě všelijaké možné jako rituály, že to byl docela rej, a s velkou slávou teda svůj strhli kozla ze skály, anebo někoho jiného podřízli nějaký to zvíře a bylo. To znamená, toto byla forma jako zpovědi. Takže když pouhé toto srovnání si postavíme jako zrcadlovitě před sebe, tak rozhodně ta forma, která pak přešla do toho křesťanství, už tady nějakým způsobem ten rituál změnila úplně jako od základu. A ať už zůstal potom z církví, nebo se pak přenesl mezi nás, v nějaké té formě, jak jsem řekl, toho přátelství a toho svěření se, tak je to teda pro mě daleko lepší, než něco hodit na nějaký, řekněme si, obrazně nevinný zvíře, udělat toho ještě velkou excesi a pak ho s nějakou slávou teda zabít, a tím je to pryč. A to je příklad. To je ten příklad. A kdyby podobným dalším způsobem to šlo, tak to by vedlo potom té černé magii, protože v podstatě je to z části černomagické kult. Jenomže Emilie Bednářová tvrdí, a to už je něco, že my se musíme jako zaobírat, protože ona to fakt jako vysledovala, to není jenom jako nějaká špatná úvaha. Tak ona řekla, že právě tedy, ti starověci, protože se to týkalo nejenom zvířat, jako ty obřadní události, ale i lidí. My jsme si už něco naznačili, jak to bylo dřív u těch vikingů, že na jednu stranu teda byli duchovně velmi daleko a na druhou stranu byli dekadenci ohledně těch obřadů, kde to měli taky ty zvířata i ty lidi a tak dále, že myslím, že by naivní a jenom něco adorovat, když to není zkrátka černobílé, tak právě ona to ukazuje, že i u nás to tak bylo, že ti naši jako vládcové tehdejší, buď oni sami, nebo někdo, kdo měl moc třeba jako kdyby kněžskou nebo kultovní, tak se, když bylo těžce jako v tom národu, nebo prostě nejenom v národu, ale i v jiných záležitostech byl zkrátka nějaký problém, třeba přišel nějaký mor, nebo se nedařilo něco, války, prostě x problémů, tak oni se obětovali, jako byla oběť nejvyšší. A to dělali proto, že buď se cítili, že nesou zodpovědnost za ten stav, který byl, že nějakým způsobem on nemusel být třeba který, jako úplně přivodit, ale měli zkrátka na tom účast tak silnou, že považovali za nutný odejít, aby přišlo něco novýho, zkrátka, co dá impuls k dalšímu jako rozvoji a k nějakému očištění. Takže kozel jako jinak, že to byly tato jenom ty obyčejní říchy, ty slavnosti, kde to dělali, ale tady šlo o něco víc. Říkám to správně, Petře, takhle nějakým způsobem tak můžeš? No, já to vnímám tak, jako, že to byla taková jako víra v to, že když nějaký ten velekněz nebo někdo se obětuje, když vlastně, tak tou svou smrtí ten jeho duch se rozleje po té zemi a tím pádem ozdraví, celé to vlastně pronikne celým tím národem a tím tomu dá impuls takový, Kristův impuls nebo tak něco. A ten jeho duch toho se celé ozdraví, oživí. A protože ta jeho smrt není
pardon, ta smrt není vlastně, takže ten člověk, ten zasvěcenec nebo ten kněz nemá strach ze smrti a prostě samotný ten akt je připravený a vědomý, tak tím pádem je to taková ten jak jsem říkal, ten impuls, je to vlastně, může změnit směrování toho celého národa, ty osudové události, které jsou nepříznivé, tak vlastně to změnit něco lepšího. Jasně, takže vlastně jinými slovy jsi to řekl jenom než já, podstata zůstává podobná, ty jsi tomu přidal to, že nejenom, že jak já jsem řekl, přichází něco nového, zvnějšku je nový panovník, něco se ozdraví, jsou nové síly, ale i ty jeho síly, které zůstaly jako ty správné, ty obětní, se rozvíjí. Tady ještě nemůžeme teda hovořit u těch původních, teda těch prvních, o Kristově impulzu. K tomu, co trošku předběhlo, k tomu dochází až de facto u Václava, ale to jsme předběhli. Tehdy ještě to bylo čistě z hlediska té starověrské víry, ale samozřejmě, že ten impuls obětní zde byl dávno, takhle bys to asi myslel. Ano, protože i ten Kristův impuls, i když zde nebyl jako fyzicky zjevený, tak duchovně v nějakých formách dávno a dávno zde byl, protože Kristus je duch, že jo, ten se až vtělil do Ježíše Nazareckého, to znamená to, co s ním přicházelo zde v jiných formách bylo. Takže děkuju teda za doplnění, Petře, a my bychom si mohli říct teď co. My zkusme se přenést do té doby. Protože vždycky, když máme začít něco popisovat, tak nejenom tak, jak to někde si přečteme a chápeme dneska, ale aspoň trochu si představit, co tehdy vlastně bylo. Jaké bylo vědomí v té době. Jo? A ta situace celková, jak vnitřně v člověku s jeho vědomím, tak jako to vědomí jakýsi kolektivní. A tam uzříme, že v té době ještě toho přelomu toho prvního tisíciletí a předtím, ale šlo to až k tomu přelomu toho tisíciletí té doby Václavovi, tak byl jakýsi vývoj od paměti slova k písmu. U té paměti to platí už, co bylo stokrát jinde řečeno v jiných přednáškách. Za starých dob byla tak vysoká paměť, nebo prostě široká paměť, že nepotřebovali ti lidi psát a zapisovat. Oni nebyli tak neschopní, že by to nemuseli, ale oni tu přišlo přirozeně to písmo, byla to nutnost, jelikož se to začalo měnit, že už nemohli si pamatovat do svého několikátého kolena, tak jak ti starověrci a ty přírodní národy neměli ten vhled, prostě to jaskovědectví se ztrácelo. Proto se začínalo zapisovat a mezi tím někde stojí to slovo, které to nějakým způsobem modifikovalo. Protože i ten vývoj toho slova je tak jako velký, nebo široký a byl všelijak změněn. Třeba tady uvádí Radomil Hradil takovou věc, což mě zaujalo, já jsem totiž měl psa čerta. Jsem mu dal jméno čert, já jsem nevěděl proč. Tím se to hodilo nejenom proto, že byl černý, ale mně to přišlo, že byl takový střeštěný, dělal takový věci nestandardní. Říkám, to je čertík, dám jméno čert a bral jsem to vyloženě pozitivní. Ne nějak jako negativní, že bys to spojoval s nějakým ďáblem. A on tady má jako v té knížce poznámku, že vlastně čert byl původně čaroděj a zrec. Tedy jasnovidec. Kněz, že ten význam o tom křesťané převrátili, protože mu nerozuměli. Čaroděj to čatání, jako s tím dělání čary, se říkal, někdo píše, že vlastně dělá čáry. Že to je něco, co je jako pro ty starověrce bylo, co si jako magický, naopak ten mýl, jako něco zapisovat. Takže to nechápala, bych mohl skoro říct, nadneseně ani jedna strana, jo, ten pohled. Na to, když oni viděli, že někdo něco zapisuje, tak to pro ně bylo, co to je, nějaký čatání. A naopak zase ti mniši neznali význam, pravý význam těch slov. Já bych to odlehčil na vlastním případě, protože i dneska to ještě existuje. Nejenom tak, když se třeba díváme na Slovensku a slova jsou podobné a my nevíme, co to je, když je to samozřejmě jiný jazyk. Ale nemusíme ani na Slovensko, a nevím, jestli to už tady někdy říkal, ale já jsem jednou jel ke své babičce ze Snule, tam u Kojála na Blanensku, taková vrchovina, to tam začíná k tomu Výškovsku, tam už to nářečí. A ona mě ještě jako kluka tehdy řekla, běž do Kovore, Ratíko,
a donesl mě jabka. Tak já jsem šel do té komory, vzal jsem do košíku, nebo do nějakého patronku, co tam měla, takový ty starý patronky, ty dřevěný tenky. Jsem do toho naskládal prostě jabka a donesl jsem jí to tam. Jo, přesně tak. Ona říká, ne jabka stromové, ale jabka zemské. Jo, já jsem na něm čučil fakt jako a říkám, blbý, co, jaký zemský jabka, ty jabka jsou na stromě, ne, jabka jsou stromové a jabka jsou zemské. A upozorňuji, že to bylo 20 km nebo 25 km od nás jako sklepačová Bulánská. Tady tato vesnice je u toho korálu. Takže byl kousíček, ale už tam bylo takovýho dialektu, a nejenom dialektu, ale vyloženě slov, který jsme neznali. Jo, že jsem se na něm myslel, že jsem tak spadl na jeden z měsíce, že bych teda měl donést ty jabka, že to byly brambory. A říkal, vy říkáte brambory. Jo, takže to je příklad. Že je pochopitelný, že tehdy, a teď se bavíme o vývoji třeba, to, co já jsem tady řekl jednoduše někde, tak to byla otázka mnoha let, jo, jak se ten jazyk prostě posledně vyvíjel a ty významy jako k němu, který byly při fajfnutí. Že to je jenom jako takový příklad. No, ale pokud půjdeme ještě trošku dál, tak v době ještě cyrilometodické a před nimi, u nás takzvaně doznívala mysterijní moudrost druidů. Ale takovým způsobem, že právě ti druidové, ještě ti první, co byli před všema, před Germánama, Slovanama a tak dále, tak oni ještě prožívali tu vnitřní podstatu toho pravého ezoterního křesťanství. Oni byli, tak jak byli první křesťané, že jo, někde na východě, tak tady se to dostalo ten impuls taky, protože ten, jak víme, se přenášel v té auře země a celkově ta energie procházela. Takže i ti druidové prostě to zachytili, můžeme říct, nějak zavnímali a prožívali ty čistý křesťanský impulzy, ty rizí, tu esenci. Prožívali nečistě. I Rudolf Steiner, pokud si dobře vzpomínám, říká, že to bylo nejvíc. Jo, že to bylo nejvyšší duchovní stav tehdy, který zde byl. A ještě v té době kolem toho cyrila metodě už to nebylo úplně samozřejmě jako tak, jak za nich, ale doznívalo to. Byly zde prostě určitý podlesky, který se nějakým způsobem jako přenášel. Takže ta následná pohanská víra a rituály potom na to navázali a určovali, jak si ten ráz toho vývoje, ale právě už všechno postupně upadalo do dekadence. Už to nebylo, můžeme říct tak jako normálně, už to nebylo. Jo? Ale ještě to pořád bylo tak silný, ještě i ti pohani měli tak, stejně jak ti vikingové. Jo? Měli vhled jako velmi silný. Jo? Ty božstva se vzájemně prolínaly, když jsme šli do detailu, tak někdo by to dokázal uchopit, jak třeba Emil Páleš popisuje angiologii, jak se to tam všechno prolíná, máme jenom ty jiná jména prostě pro ty určitý vývojový cykly, a máme to samozřejmě hlavně antroposofii, tak i tady bychom to jako našli a nějakým malým se vrátíme. Ale co bych ještě chtěl jako podotknout, že třeba samotný ty postavy nebyly úplně tak, a to dojdeme k tomu ani i Václavy, po tom, že nebyly tak, jak je myslím dneska materialisticky vysvětlují. Že třeba praotec Čech byla, můžeme říct, eterná bytost, která byla v těle. Ale jak to pochopit? Když teda měla tělo, tak všechno, tak všichni máme nějaké napojení, jo? Máme nějaký eter kolem sebe. Ale toto je něco jiného v tom smyslu. Já jsem říkal, přenesme se do té doby. Tak ten člověk sice viděl, tady vidím teď Hedu, nebo Zenika, kohokoliv z vás, ale on nevnímá ani tak toho člověka, jako právě, aby jsme si rozuměli tu éternou bytost, která byla za ním. To byla pro něho jenom jakási hlasná troba. Jako jo, dobrý, byl tam, ale prostě měl božský napojení, to byl polobůh. Jo, praotec Čech byl faktický polobůh. A jediný s ním jsme to mohli srovnat s poslední nám známé doby zápisku byl třeba Mojžíš. Jo, a můžeme říct, že i ten praotec Čech taky vyvedl přece ten národ od někud, jako ten Mojžíš. Jo, že i tady vidíme nějaké věci, které jsou vzájemně propojené. Jo, takže znova zdůrazňuji, díváme se na tu tehdejší dobu, nedívejme se jenom na ty postavy,
co je za nimi a co je vlastně i opona celých těch dějů, to znamená nejenom za postavami, ale za celými těmi kulty a těmi mystériami, jak jsem řekl, že ještě pořád vládnou. I třeba Krokovi, soudce Kroka, dcery Libuše, Kazy a Tetka, byli hlavně ve spánky. Jo, to je, my to vidí jako historickou postavu, kde prostě Libuše se někde postavila, něco prohlásila a tak dále, ale co je za ní, jaký ona měla poslání, jak to s těma sestrama měli. Tak když se na to podíváme, tak k tomu dojdeme i zpětně, právě tím duchovním zrakem, protože pak zjistíme i v těch historických zápiscích, že ty děti, co měli potom, měli všechny pozdě. A to bylo proto, že vestálky museli udržovat 30 let, nepletuji se, panenství. Od 6 do 630 let. Jo, museli, udržovali posvátný oheň a rituály. Víte, teď se nám otevřeli tady dveře, jak jsem to řekl. Vešel k nám posvátný oheň. No, možná to můžeme nechat pootevřený, pokud se nám nebude na té ulici. Nech to třeba tady to všude rychle vzduch. Tak esence vzduchu, ne ohně, k nám přišla, ale tím jako naznačují, že i ty známé naše ostatní jako historické postavy mají nějaké pozadí, na které bychom se měli dívat. A on tady má poznámku, Radomil Hradil tam měl, že ten přítel, jak jsem říkal, jak se to prolínal, že třeba mystéria o Sýdiny jsou stejné jako Demeter. A poukazovalo se třeba na klasy na hlavě, jo, že oni mývali prostě ty klasy na té hlavě a to se prolínalo právě v slovanství, kde to měla živá Alana. Jo, že to vidíme, jakým způsobem to šlo jako i do minulosti, že orfismus spojuje, už nevím, jestli je přímo z antroposofie, spojuje dionýzovské a apolonské prvky, že Orfeus byla rozsáhla. A toto už je velmi důležité, to už se pomalu dostáváme k Václavovi, ještě ale úplně ne. A já bych tady přečetl něco ne úplně dlouhého, ale co mám teda od Rudolfa Steinera, protože to považuji za zásadní. Teď se to v pár větách trošku víc ještě osvětlí. A on říká, spolu s Deméter a Persefone byl v eleusinských mystériích slaven Dionýzos. Jako byla v Deméter uctívána božská stvořitelka věčnosti v člověku, tak bylo v Dionýzovi uctíváno to božské, co se věčně proměňuje v celém světě. Bůh rozlitý svět, rozkouskovaný, aby se duchovně znovu zase zrodil. To je velmi podstatné. Protože nejenom, že jsou zde jako popsaný ty dionýzovský mystéria, které se vzájemně jako prolínaly dalšími, ale to už jsem si potom sám nějak našel, vlastně syn Dia, Dionýzus, byl přímý vlastně potom jako Dia. A hlavní vlastnosti, které se k němu stavují, že byl Bůh plodnosti, Bůh veselý, Bůh smrti, podsvětí, ale i úrody a vína. Všechny tyto vlastnosti, co jsem teďka řekl, za chvilku uvidíme, až se podíváme do jedné legendy, která není až moc populární, skoro neznámá, co mi nezná, tak odpovídají Václavovi. Úplně všechno. A uvážíme-li, že toto, co jsem přečetl, už někdy takhle se tradovalo a fungovalo někdy 1200 let, tady mám poznámku před naším letopočtem, tak to dál postupovalo a prolínalo se těmi dlouhými věky. A svým způsobem i my jsme to zde přejali, protože tady totiž nebyly ty mystéria jenom ty germánský, ty slovanský, ať už ještě s nádechem těch Keltů, ale byli zde i řecky. Byli zde prostě, všude to bylo prolnutý. A ty vlastnosti těch jednotlivých možte se zkrátka prolínaly a byly stejný. I údajné, teďka předbíhám trošku, dítě Václavovo z Braslav, tak k němu je nějaká poznámka ohledně slavnosti před rituálem smrti, tekutým prvkem, vínem, a přenesení potom následně Václavovýho těla přes vody. A to všechno opět jsou dionýzovský prvky, ale k ním se dostaneme až v těch. Bod zlobu teda,
pozlomu toho starověrství a křesťanství máme právě kolem toho přelomu toho tisíciletí. Vždycky ten přelom tisíciletí nese ještě něco navíc. I ten náš teďka přelom tisíciletí, který jsme viděli jenom v těch materialistických prvcích, také nese prostě určitá mystéria, které buď jako staré jsou odhalená, anebo přichází nové, že nám vystanou později. Jedno z nich mám, tady přečtu, co se, to je takzvaná Vavřincova legenda, dneska se jí nebudu dotýkat, protože ona je vyloženě trošku nížská a křesťanská upravená, ale i tam, kde se něco přepsalo a upravilo, zkrátka na něco pozapomněl. A mě tam úplně fakt jako praštila do nosu. Jedna věta. O svatý Václave, ráčíš pomocí přispěti ubohým, mučetníků hromovládného Boha, pomozná sluhům svým. No a jestliže takhle se někdo vyjádřil k Václavu, jakožto k hromovládnému Bohu, tak to je tak, že jestliže on k tomu měl náležet, tak to je vyloženě starý Bůh. To znamená, už tady máme poukaz. Je to, co se potáhne celou tu přednáškou, že Václav byl obojí, že byl jak starověrec, tak křesťan. A že k tomu vlastně dospěl tím nejlepším možným způsobem, to znamená pravý křesťanství. A Kristův impuls je ten, když k němu dospěje člověk svobodný. Ne tam, že někde vyroste, tam je posazen, postaven a teď do něho je kus. A on měl nesmírné množství překážek na té své cestě. A právě díky tomu nesmírně silnému kristovskému impulzu on je všechny překonal a pak došlo k tomu mystériu hlavnímu, který si popíšem. Ale kde je hromovládný? Kdo je hromovládný? No přece vzpomeňme si na starověrce ze severu. To je přece tohle. A to je zase ještě před a jinak spojen, ale je ekvivalent Michaela. A Michael je další, ke kterému zlíží Václav a velebí ho neustále. Všude to je, jak v legendách, tak u historiků, kronikářů, prostě není zvýcucený ostrovský. To znamená, tady vidíme jasný prohnutí do toho starověrství, až v hromovládnému Bohu. A samozřejmě na venek tam byly určitě nepřátelé, ale roví jako zlíčané a lučané. Jsou vlastně starověrské a soupeři s křesťany. Na venek v těch kronikách a v těch legendách to tak jako vidíme. Jenomže, a když se podíváme, jak to bylo s různými zázraky, které jsou zaznamenané, ať už se Václav někdo pokořil, kde viděl před sebou nějaký kříž na jeho čele a podobně, jak jsme tady jako, že jo, někdy naznačovali, jak to vlastně mohlo všechno být složitější a jinak, tak zjistíme, že to mohlo mít jako trošku, nebo ne, nebo to zcela jistě mělo trošku jiný jako vývoj. A abychom to celé vlastně uchopili a pochopili, tak se musíme taky podívat, kdo byli předkové Václava. A předkové Václava už sami k sobě byli křesťané. A to jak jeho otec, tak jeho děda Bořivoj. Kdo je vlastně, kdož je první historický zaznamenaný Přemyslovec. Všechno, co je před Bořivojem, je uvá. Je mýtus, legenda, něco kronikáři někdy našli, jo, od někoho obsali, ale historický, doložen, je až Bořiv. A u něho víme, že byl křesťan. Jeho syn byl taky křesťan. To znamená, Václav měl nějaký základ, i když všude ještě vládli starověký kulty. Představte si, že to se prolínalo. Že i někteří těch prvních, já nevím, který to byl rok, ale těch prvních našich 14, myslím, to bylo knížat, který se jeli někam pokřtit, to je ještě kdysi dávno, ale tam to možná fakt platí, že to bylo spíše tak jako politický, že oni si mysleli, že budou mít klid od nájezdů a podobně, tak se vlastně připojili k tomu křesťanství tak nějak jako nechci říct účelově, ale i tyto věci se samozřejmě v té historii měly napříč. Takže tam to nemůžeme říct určitě, ale ten
ten boží boj, ten první zaznamenání, přátelé, tady už se vám většinou hodně chytí, a to je nesmírně zajímavé. Protože je otázka vůbec, nakolik je tam Přemyslovec a nakolik je někdo jiný. Jelikož on se jede pokřtít, kam? On jede k svatopluchovi k námce, na Velkou Moravu. A to někdo řekne, že to zkrátka vzhledem k nějakému uspořádání tehdejší doby mocenskému, jak se to prolínalo a to svazky a něco, tak byla zase náhoda nějaká, nebo spojený s tím vývojem takovým tím historickým normálním. Ale jsou určité prameny. A není jich moc, jsou nesmírně duchovně silní, který hovoří o tom, že on byl přímý potomek, ten boží boj, někoho z Moravy, a že to sahá právě po Jindělovcům. A existuje takzvaná legenda o svaté Ivanu. Ta má vztah, mnozí jste tam byli, svatý Jan pod skalou, tím je potřeba, to máš ráda, to místo. Tak to je ta oblast, kde sídlil ten svatý Ivan a boží boj tehdy na nějakém lovu postřelil. Asi je to legendistické, že to má hluboký výklad, ale to dneska dělat nebude, protože jsme se tady z toho zbláznili, ale boží boj postřelí vaň a ta ho dovede tam někde, nevím už přesně, jestli jeskyní nebo kde, je ten svatý Ivan a tak se setkali s tím svatým Ivanem a to má duchovní význam. Nicméně v té legendě je zapsáno, boží boj kníže moravský, křesťan řeckého vyznání. Takže zkrátka, Václav byl možná nevládl víc, protože pokud bychom brali mužskou lidí, tak jak se to tehdy bralo, tak po stránce svého otce i děda, jako měl spáry sem, ale my to nesmíme takhle brát, protože samozřejmě ženská linie je platná taky. A oba, jak otec Vratislav, tak děda Božívoj, jakožto křesťané, si vzali pohanky a nevzali si jako hned tak nějaký. Dali si ty znešený, ty dcery těch vládců, těch pohanských rodů. Jo. Protože Dragomír ze Stodor, Dragomíra, matka Václavová a řekněme historicky i Boleslavová, byla z kmene pohanských Luticů, dneska Braniborsk, to znamená na hoře v Německu. A Ludmila dcera byla zase dcerou knížete. Tam se to trochu liší, jo? Či vlastně celo, ale pokaždé to byly znešený rody, můžeme se přikladit k oficiálnímu výkladu, že z Horní Lužice, z Bílska, kde jsou kmeny polabských Slovanů. Jo, je to je tam nahoře, prostě u těch rozvohlejch, mocných, pohanských prostě rodů. Takže oni jakožto křesťané si jedou, tím už se to nějak prolíná, že jo, oni, abych to teda přespíl ještě, tak asi na tom něco málo bude, že ta Dragomíra byla ze začátku tvrdou prostě pohankou, že to starověrství u ní jako převažovalo, když to u té Ludmily tam se to zlomilo rychle a přirozeně, protože tak, jak se nechal pokřtít ten boží voj u toho svatopluka, tam je taková historka, jako vypadá negativně, že ale to zase nechápeme duchovně, že on když tam přijel, tak byla slavnost, oni hodovali a jedli u stolu, takhle jak my tady sedíme, a on ho nepustil k tomu stolu, ten svatopluk, toho boživoje, toho dědy Václavovýho, a řekl mu, že bude sedět na zemi. Obrazně tam něco bylo, jako, nebo doslovně, že jako jsi pohán, tak bude, že jsi zvířatama na zemi. Tady ještě ne, my jsme my, jako vyšší sorta, prostě křesťané. A že ho to prý jako zahámbilo, a z toho důvodu se jako nechal jako pokřtít, jo, to zní jako na jednu stranu hezky a jako směšně, ale to je zatím je zase jakýsi obřadní kůl, to má jakýsi význam. Zase se nebudeme dotýkat, že se musíme dotknout něčeho jiného, ale rozhodně tam jede s tím úmyslem toho křtu, ta slavnost je přichystaná, on ho se všemi podstami toho boží voje přijme, protože je to jeden z nich, on je tam, mohli bychom říct, trošku jako místodržící na té, v těch Čechách. Jo, ten boží voj, takže to má veškerou slavnost. A jenom tato příhoda tam je. Takže tam má nějaký rituální význam. Nechali jsme ji zatím spát. A hlavně teda, když ten Václav je ten patron těch vinařů, tak tehdy v
Čechách žádný velký vinařství nebyly, vinice. Kde byly? No, byly na Moravě. Tak to stavuje se nejenom tomu Bořivově, jako k tomu původnímu k té Moravě. Ale i to víno samotné jako má spíše vztah k Moravě, než k Čechách. A má právě vztah nejen k té Moravě, ale i k těm dionysovským kultům a tom mysterium, kterým se dostaneme, když u toho Václava proběhlo. Václav je samozřejmě nějakým způsobem vychovává, na to všichni známe, že teda se o něho stará babička. Tady bych připomenul, což se jaksi opomíjeno, skoro vypouštěno, že z hlediska zase historického vychovávala oba. Vychovávala i Boleslava. Nejenom jako Václava. Teď nechci říct, že pořád a podobně tam to mělo nějaký vývoj a nějakou posloupnost, ale ve své podstatě tam byli oba. A Václav, třeba jim o něm samotným, je zaznamenáno, že byl žákem na hradišti v Brčí. A právě v té Brčí, o tom píše někde, myslím, Karel Funk v těch jeho mysteriích svatováclavských, že tam ještě žili síly toho starého křesťanského zasvěcení. Tam ještě bylo živé i byly živí i ty pověsti a ten způsob těch hierarchií, těch svatográlských, těch grálských mystérií. Takže ta škola v té Brčí, tam na jednu stranu on dostával tady toto, už můžeme říct, v té době zasvěcení, už jako dítě. A na druhou stranu je také zaznamenáno, a nebude to od věci, v tomto případě, že ta Ludmila mu předčítala vlastně ty starý, ty slovanský jako mystéria. Že on znal úplně kompletně toto. A pak je to doplněno v těch legendách, že on tam úplně všechno, že on prostě uměl číst, já nevím, latinsky. On měl znalost, jako byl všeobecně vzdělan, což nebývalo tehdy u těch panovníků. Tady se to láme právě v tomto. Tady už se vědělo, že už to nejde jenom z té paměti a tak dále. Jo, že nemůžeme spolíhat jenom na to, co jsme znali, ale že ten vývoj jde nějak dopředu a že on zkrátka musí být vzdělán, proto ho tam ten otec tehdy dal. A to, že dostával ještě další výchovu jako od té Ludmily, kde je poznamenáno, že ona vychovávala oba milující se bratry. To znamená žádná nenávist od počátku v ní. Oni měli hodně dobrý vztah. Teď se bavíme zase s důrazem historicky. To, co je zapsáno. Takže co se tak teda mělo podle těch historiků stát? Závist najednou zase skrz ten majetek a to povýšenictví a bojovou moc, že takový to, co máme, to vám šel pořád. No, vidíme, že tomu tak jako nebylo. Že... Máme totiž těch legendistů a historiků moc. Já to tady jenom lehce podnemu, ty hlavní. Že oni sami, ale se, nechci říct, řeknu v mnoha věcech se samotní ti historikové mezi sebou přou, jo, a i ti legendisti různě a ti kronikáři to mají jako různý úhel pohledu. A nemyslím tím jenom to, jak máme v evangelii, že se každý evangelii třeba dívá na výklad nebo popisuje něco jiného, ale tady to je poměrně ještě dále. A nejdůležitější je někde začít, a to je samozřejmě u té první, takzvané staroslovenské legendy, a ta je napsána už někdy v polovině 10. století, to znamená těsně po Václavu. Pak ale jsou psány latinský legendy. A která mě zaujala, nevím, jestli to vyslovím správně, jo, vždycky na to upozorním, že to nevím, ale asi se to vyslovuje jako kresčente, nebo píše se to kresence nebo te, záleží, jestli tam c nebo te, takže je to asi kresčente. Kresčente, jako křesťanská, má to prostě nějaký křesťanský dovětek, pak jsou tam kronikáři třeba jako nějaký Dumpou, to jsou legendy, to ještě není vlastně kronika, to jsou legendy, které jsou přepsané, které nějakým způsobem vychází buď z té první nebo z té druhé staroslovenské legendy, které jsou lehce jako upravené, ale mají podobný základ. Pak tam máme ještě Kristiána a to se všechno týká už jako někdy po té první staroslovenské, stejně jako u těch kronikářů,
kde ještě Widukind, to je saský kronikář, kde jsou zaznamenány věci týkající se nás, pochopitelně, tak třeba Kosmas, Dalimil a Hájek, to už máme Kosmase v 12. století, Dalimila ve 14. a Hájek z Výbočan už je až v 16. století. Takže zde už jsme několik století, zkrátka po Václavovi. A ti kronikáři opravdu jako všechna čestím, třeba tu Molékovi, někdy ho mají jako za tak všechno vyblásnil a všechno si přikrášil, nicméně on si dal největší práci, aby dal všechno možné dohromady. A tedy, i když opisoval různě od někoho, a často právě oni opisovali ti kronikáři už od těch mnichů, kteří co? Kteří měli, nechci říct nenávist, ale měli odpor prostě k starověrství. A k těm, a někteří oprávněni, jak jsme si řekli, k těm kultům. Takže oni to nezapsali, nebo tomu nerozuměli, prostě nebo to udělali nějak po svým. Takže z toho vzniklo nějaký trošku chaos, jakéhosi kompilátu. A musíme se tam naučit takzvaně číst mezi řádky a vykládat to, co mohlo být skutečností a co ne, co byla nějaká fabulace. Dostala se mě, já vám to tady nechám udělat, jednu z těch legend, protože je to docela vzácnost, tady ukazoval Petrovi. Existuje i legenda, kterou sepsal Karel IV. On ji nevymyslel, on de facto čerpal a něco si tam přidal zase z té první staroslovenské legendy. Ta mimo jiné tady vznikla, ale dostala se k nám obrovskou oklikou až přes Rusko, byla objevěna v Moskvě, potom přeložena zpátky a ocitla se u nás zde. Ale přestože byla teda u nás, tak to bylo jenom nějaké kolečko, nebudeme se mi dovadovat, jaký to není důležitý, prostě k nám. A z ní čerpá Karel IV. Já to zde dávám do oběhu, protože není to špatný, musel jsem do toho něco zainvestovat, je to originál. Vyšlo jenom 1000 výtisků. Je to na ručním papíře z velkých losí. To je zajímavé, víme něco o procesech losináty, že tady máte, teď budete mít papír jako z velkých losí. A toto je 874. výtisk jako z těch 1000, co vyšlo. Takže prostě je to takové, něco autentického z té doby. Je to teda přeložené samozřejmě, pozor, jako to nevydal Karel, ale to vyšlo v roce 1971, ale těch výtisků opravdu bylo jen 1000, je to originál překladu z té latiny, tak jak to se psal Karel. Takže si to tady nechte kolovat, nakoukněte jenom, to, vlastně mají to písmo tam, mají pěkně udělaný celý, je tam mají nějaký obrázky. No ale proč to tady máme, jenom kvůli tomu, ale prosím vás, to je pro mě, já se skoro bojím vyslovit to slovo nějaký. Je to prostě katastrofa, to, co tam je psané. Je to ještě něco, nechci říct, jak to mám hovit, ty slovo, neřekně je to dělat. Je to ještě víc přehnaný, než jako co všelijak se psali už ti pokroucení zprávy od těch mnichů a podobně. On to ještě trošku tomu přidal. On tam vlastně Boleslava líčí fakt jako úplně největšího zlosy, na co může žít. Jo, bezbožného prostě vraha. Jo, a všechno kolem toho, co je napletený. On tam má konkrétně i ty hezky, co něco ukáže, už z té staroslovenské první legendy, tam všechno jako taky je. Ale k těm jednotlivým frázím si ještě něco přidává. A pro mě to je jakýsi ukazatel. Nebo není to předmětem dnešní přednášky, ani možná nebude, protože já se tím nechci asi de facto ani zabývat. Ale už jsem na to párkrát upozorňoval, že my někdy vidíme ty naše některé vládce, kterým zhlížíme, jenom právě z toho materialistického pohledu, z toho, co dokázali mocensky, ale my musíme vidět, co je za tím. A jestliže teda je zcela jasně, a není to ní žádný komplot a nějaká konspirační teorie, dokázáme, že Karel vydal dekrety, které vedly k obrovským pogromům na Židy. Že si kupoval tu lojalitu vlastně v tom Norimberku, třeba kde ten největší problém tehdy byl, který on v podstatě svádil, takže si můžou dělat, co chtějí, protože je to nejhorší. Tak tomu předcházelo jako účelovost, že on chtěl si vytvořit určitou lojalitu potom ke
ke své moci a politické kariéře. A tam zkrátka bylo upáleno opravdu hodně, jako stovky a stovky jako těch Židů, ty pogromy byly šílený. A ve své podstatě neobdivuju to, že se jako říká, jako byl vlastně mírumilovný, že nechtěl bojovat, že to dělal tou formou jako těch svazků manželských a takhle to rozširoval v impériu. Tak jako na jednu stranu, jo, dobrý, patřilo to v té době. Ono v té době patřilo, že si člověk mohl říct třeba i někoho mladšího. Ale to, že si vzal 16-letou holku, s kterou měl hnedka děti, jakož to už 50-letý. Zkrátka tam už vidím něco, co nemusí být dáno zákonem, ale by měl mít člověk jakýsi v sobě, chci říct, morální přesvědčení, já tady nekážu. O morálce se ani nedá kázat, na to v sobě. Tam musí být právě příklad, ale se musí žít. No, každý máme nějaké svoje chyby, ale jenom tím poukazuju na určitý prokazatelný, jasný pogromy, jasný směrování k moci a pro mě taková třešnička na dortu, tady to, co je v té legendě, prostě není moc přijatelný. Já nejsem v rozporu s tím, že měl zasvěcení. Jedna věc je mít zasvěcení a druhá věc je mít hled, to znamená jasnou věc. To jsou dvě určitý části, které se prolínají. Tak v tomto případě já neříkám, že to nebyl zasvěcený znak, on měl obrovský znalost, měl to. Jo. Dokázal to hrozně moc. A na druhou stranu přijdou i historikové, kteří řeknou, že ta lucemburská doba, my jsme za ní pak zaplatili strašlivou daň. A to právě může být ta karma, která potom se s náma tahla. Jo, a teď se nebudeme tady historicky zabývat těma různýma věcma, co byly. Ale dokazuje to tu, nebo poukazuje to, na tu mnou úvahu, že na to něco mohlo být, to znamená znovu opakuju, zasvěcenec OK, ale ty hlavní věci šly za jinýma, on se byl vlastně, bych to řekl dnešní dobou, výborný manažer. On se uměl obklopit těma správnýma lidma, kteří byli tím, měli právě i ten vlet. A to jenom, nejenom jako po stránce stavitelství, ale i toho duchovního zření. Jo, takže prostě rozumíte, kam to směřuju. Já tady nejsem o toho, že bych já chtěl říct, že mám něco. To patřilo něco vždycky k té době a byly tam mnohem šílenější věci ještě než to, co jsem tady naznačil. Takže já ho nesnížím, nepovyšuju nic. Jenom v tom úhlu a v tom střípku té mozaiky, která se týká dneska toho Václava, každý si to může dohledat, to je i na internetu, prosím vás, to, co vlastně nevěděte ještě. Tak toto je i na internetu, můžete si to tam prostě přečíst, jak on tam toho Boleslava popisuje a vůbec ten příběh. Takže tím bych ukončil. Karla?